vážnému kurzistému dejte na svém závěrečném věnečku. Naši milí kurzisté, je vidět, že jste opravdu šikovní, protože i nástup se vám podařil naprosto skvělý. My jsme se vždy na vaše lekce těšili, byli jsme rádi mezi vámi. My jsme se snažili vám předat to, proč my máme společenský tanec rádi, takže doufáme, že se nám to aspoň trošku podařilo. Pokud tu polku budete šířit dál do světa, tak budeme jedině rádi. No a pokud bychom mohli mít nějaké skromné malé přání, tak my bychom si přáli, pánové, až budete mít ty malé syny, oni vám vyrostou a budou o hlavu větší než vy, tak prosím, pošlete je také.
soutěž, která je opravdu velmi náročná. Pokud byste, pánové, cítili, že vám síly ubývají, čestně odstupte. Neradi bychom viděli některého z partnerů, jak tady položí život pro štěstí své partnerky. A pro ten lidový okamžik slávy. Pánové, teď mě dobře poslouchejte, protože mluvím směrem k vám. Musíte si tedy naplnit takovou modelovou situaci. Představte si, že jste se rozhodli, že se svou partnerkou, se kterou jste teď na taneční parketu, chcete trávit čas mimo parket. A rozhodli jste se, že svou nynější partnerkou pozvete na schůzku do přírody. Protože jste sportovci a každý den máte trénink a to byste se nějaký vlastně vzdali, tak jste se rozhodli, že nepůjdete do školy. Místo toho jste doma, protože budete reprezentovat svou školu matematické olympiády. Zúčastňovat soutěže předkola Miss České republiky. Vzala si krásné žádné lidské. Pánové, situace je nastíněná, je váš první kol před vámi. Vycházíte do přírody, jste sami, romantika, sluníčko, svět.